Vážení přátelé, vítáme vás na našem novém kanále Vzestup Fénixe. Na tomto kanále chceme s vámi sdílet témata, která jsou hluboká a budou se dotýkat života a smrti. Já bych vás chtěla přivítat na našem kanále a mé srdečné přání je, aby vám naše poznání a informace byly k zamyšlení. A pokud jste prožili nebo právě prožíváte náročné období, aby vám dodali sílu jít dál a odvahu udělat změnu. Naše témata budou hluboká, jak už bylo řečeno, a málo ve společnosti komunikovaná. Proto tento kanál nebude pro každého, ale pro ty, kteří se nachází nebo prochází největšími hlubinami sebe samých. Právě proto jsme tady, abychom vám poskytli potřebnou pomoc. Mějte se krásně a přeji klidné dny. Odkaz na naše terapeutické stránky je pod videem. Budeme se těšit.